náš třetí díl povídání s klinickou naturopatkou Kateřinou Pulzenberg. Dobrý den. Začínáme a tento budeme věnovat adrenálnímu vyčerpání. A pro ty, co jste neviděli předchozí díly, tak se můžete podívat, protože v jednice jsme mluvili o SIBO, o syndromu přerůstání bakterií v tenkém střevě. Druhý díl byl věnovaný IBS syndromu, což je syndrom dráždivého tračníku. No a teďka jdeme, Katko, na to adrenální vyčerpání. Jdem na to. Adrenální vyčerpání, to je takové téma, to jsme snad všichni, jo. Ale jak ho poznáme, jak se k němu dopracujeme, co jsou symptomy, jak ho včas rozeznat, aby jsme mohli zasáhnout a nedopadli úplně na samotné dno. Včas, no. Určitě tady tam bude únava, to je takový jakoby ten hlavní symptom. Potom pravděpodobně člověk nebude úplně dobře spát. Buď to bude mít problém usnout, anebo usne, ale zbudí se v noci a ta hlava mu jede myšlenky na práci, na nějaký problém. Nebo třeba někomu se jenom opakuje písnička, něco takového. Prostě ta hlava jako není schopený efektivně vypnout. No a potom můžou být třeba nějaké houpání nálady. A člověk je takovej víc, se rozčílí rychleji, nebo je rychleji v nějakém takovém stresu, cítí ten stres kolem sebe. Tak to bych řekla, to jsou takové ty jakoby prvotní fáze, no ale samozřejmě to vyčerpání potom, pokud jako není řešeno, je to dlouhodobější problém, tak může dojít takovému jakoby úplnému vyčerpání, kdy už jako vůbec nemáte sílu, strašně špatně spíte, pak do toho se teda hodně promítne ta nervová soustava, můžou začít silné úzkosti nebo deprese nebo takový ten pocit, na co ten život je. Takže opravdu to jako může být jakoby hodně extrémně zatěžující. No. No a když se teda podíváme, samozřejmě tyto stavy, dnešní doba je zaměřená na výkon a bohužel lidi jsou všichni pod velkým tlakem od těch malých až po ty v produktivním věku a pro ty dospělé. A co je hlavní spouštěč teda toho adrenálního vyčerpání? Nebo co se děje v tom organismu? Proč k tomu dochází? No ten hlavní spouštěč bude právě, bych řekla, ten obrovský tlak, který je na nás teď v tom 21. století vyvíjen. A tam, kde tedy ještě před těmi 50 lety skončila práce v 5 odpoledne a pak už nic nebylo, tak přesně byla zábava, tak dneska máme ty mobily a počítače a pracuje se z domova. A kolikrát potom, co uspíme děti, tak ten počítač ještě znova otevřeme a doděláváme to, co jsme nestihli. Takže bych řekla, že je to ten tlak, který tohle způsobuje. No. Ale samozřejmě tím adrenálním vyčerpáním může trpět je třeba jen maminka, která je na mateřské a stará se o dvě děti, poněvadž se dobře nevyspí. Je tam to extrémní mentální soustředění, fyzická aktivita, takže prakticky bych řekla kdokoliv. Mm-hmm. A větší tlak, přesně jak jsi říkala, tak je vytvářen na ty děti dneska ve školách. Já to třeba vidím na své dceři, která, my tedy bydlíme v Austrálii a tam ten školní systém je trošku jiný, takže tam to funguje po čtvrtletích a vždycky po každých 10 týdnech jsou 2 týdny volna. A já vždycky vidím ten devátý, desátý týden, jakože opravdu unavená. Mm-hmm. Ale oni začínají ráno a jdou do odpoledne. Není to jako u nás, že od 8 do 12. Jo, takže už toho opravdu jako má hodně a potřebuje si odpočinout, potřebuje vypnout tu hlavu. No. Mm-hmm. A potom samozřejmě, pokud my tu hlavu nevypneme a koukáme do toho mobilu, nebo necháme ty děti koukat na ty iPady, tak tam nedochází k té regeneraci, k tomu odpočinku. Ten mozek vlastně jede pořád. Dopamín, ta závislost, no a tak postupně samozřejmě to vyčerpání k němu jako dříve nebo později dojde, no. Mm-hmm. Takže vlastně, jak poznám, že jsem na dně?
nebo i v jakém nevstanu, stavu? Už nestanu v postele. V jakém stavu k tobě přijde člověk do ordinace? Já bych řekla, že v různých fázích. Jsou různé fáze, ve kterých může přijít a někdy to adrenální vyčerpání ještě spojeno s nějakým jiným stavem. Máme třeba tu chronickou únavu a tak dále, ale někdy to vlastně může to adrenální vyčerpání být způsobeno jako nějakým poinfekčním syndromem. Dlouhý covid nebo nějaká reaktivace EB viru. Takže může to být vyloženě vlastně z tohohle důvodu. A ti klienti opravdu mohou přicházet s různými příznaky, bolestmi, vyčerpáním, neurologickými obtížemi a samozřejmě špatně spí, nedochází tam k té regeneraci, takže špatně se soustředí, vlastně ta kognice opravdu upadá, oni si mají hrozně krátkodobou paměť, nepamatují si, co udělali před minutou, kam dali klíče, kam si položili brýle. Takže to se mi taky stává, že nevím, kde jsem dala klíče. Mě taky. Takže to je samozřejmě jako problém, no a nebo to opravdu je jako z toho životního stylu, nebo z té, já bych to nazvala jako prostě civilizační problém dneska, to vyhoření nebo adrenální vyčerpání. Myslím, že v nějaké fázi adrenálního vyčerpání jsme úplně všichni. A je to třeba i, jak jsem řekla, ty maminky situačně už nemáme ty babičky a tetičky a nejsme na vesnici, kde bychom je vypustili všechny na 2-3 hodiny. Oni se tam v té tlupě běhají a pak se nám vrátí. My se o ně staráme sami. My jsme v těch bytech zavřený individuálně a musíme se postarat od rána do večera ještě v noci. No, takže jako prostě k tomu úpadku, k tomu vyčerpání postupně dojde u každého. Já vím, že to nezní moc pozitivně, ale možná právě kvůli tomu tady to sezení děláme, že potřeba se o sebe a o ty nadledviny starat. Jasně, čili je to vlastně, člověk si musí uvědomit, že je to takové postupné, že my sneseme hodně, ano. Ale jednou prostě to tělo řekne ne a já si myslím, že i cílem tady těch našich videí, aby člověk pochopil, že nemusí věci dojít tak daleko, aby jsme řešili pak už ten stav, který je akutní, ale uvědomit si, být v takové v té pozornosti, v tom uvědomění si svého těla, protože někdy více vnímáme ty externí věci a nevíme, nejsme nacítěni sami na sebe. Takže dobře, když už se dostanu do toho stavu, že mám nějaké to adrenálního vyčerpání, testuješ to nějak, nebo jsou nějaké metody, jak zjistit, v jakém jsem fázi, co se děje s mým tělem? Určitě a nejlepší test na to je test kortizolu, což je vlastně náš adrenální hormon. My samozřejmě můžeme testovat kortizol z krve, ale to není dostatečně bioaktivní hormon, je vázaný vlastně, takže to nám úplně neodráží to, co se přesně v tom organismu děje a hlavně nám to neodráží tu celou denní křivku, kterou potřebujeme vědět, poněvadž existují zhruba 4 typy, nebo to rozdělujeme na 4 typy, ono je to hodně fluidní samozřejmě a překrývá se to, ale řekněme 4 stádia toho adrenálního vyčerpání. Takže kortizol ze slin nebo z moči jsou daleko lepší způsob, jak testovat. Z těch slin je to jednoduchý, relativně i levný test. Prakticky klient nabere vzorek slin 4x nebo 5x za den. To se pošle do laboratoře, oni to vyhodnotí a měl by se pohybovat vlastně v určité jakoby křivce, v určitém poměru. A takový ten zdravý profil znamená, že když se ráno probudíme, to, co nás probudí, je prakticky ten kortizol. Takže ten kortizol je vysoký a pak ta vysoká křivka nám během dne klesá. Ještě se možná malinko zhoupne kolem 5. hodiny, víš. Tam to právě bývá velice často, jak ještě měříme dětem teplotu kolem 5. hodiny, že když už ji nemají v 2 dny, tak víme, že jsou opravdu zdraví, tak to právě ten kortizol nám v tom hraje roli. No a pak už by měl jít dolů a uvolnit místo melatoninu, což je náš spánkový hormon. Takže to je zdravá křivka. No a samozřejmě ty fáze vyčerpání tady nastávají tak, že nebo v té první fázi můžeme opravdu nám ty nadledviny vystřelí strašně moc toho kortizolu na tu zdravou hodnotu, že se snaží nás probudit, snaží se, aby jsme jakoby měli dost. A pak se pohybujeme ještě v těch mezích. Ta další fáze je, že to vystřelí nahoru a to už může být vysoké, nebo už to může být jakoby v nějaké té normální mezi, ale ten kortizol u nám nespadne. Oni nám pumpují, ty nadledviny nám pumpují víc a on nám je pořád ve vyšších vlastně hodnotách nad tou zdravou hranicí po celou dobu. A buď to nám večer spadne a povolí tomu melatoninu, aby nás uspal, anebo už ne.
Tady už říkám, to je, už je velice individuální. No a pak tedy nastává ta poslední fáze, nebo pak se nám to tam může různě houpat, ale pak ta úplně poslední fáze je, kde už nevylučujeme ani ráno, ani přes den a jsme vlastně úplně na té spodní hranici. A to jsou ti lidé, kteří už jsou úplně vyčerpaní, opravdu nemůžou se ráno probudit, potřebují 4 kafe přes den, 1,5 litru koly a nic to nedělá a pak v noci se nedostanou do toho spánku, vlastně nemůžou usnout. No. A i ty příznaky se různí, že třeba na začátku, teda samozřejmě ta únava, nějaké vyčerpání tam je, je tam citlivá ta nervová soustava a tam, kde třeba ze začátku často vlastně klienti popisují, že se třeba koukají na nějakou reklamu v televizi a brečí u toho, že je to jakoby rozbrečí něco prostě, nějaký takový ten krátký set, tak to bývá takové to jako první, druhé. A tady u toho častěji ještě klienti popisují příbytek na váze. Oni malinko přiberou třeba 2 nebo 3 kila a nemůžou to schodit. A to je právě ten kortizol, díky kterému vlastně, když je zvýšený, tak i malinko přibíráme na váze. No, a u žen to bývá hodně jakoby kolem břicha a nemůžou to schodit. U mužů taky většinou to bříško, u těch žen to je takový specifický jakoby specifické pro ten kortizol. No a právě naopak, když už to je jako hodně nízké, tak oni začnou hubnout. Takže tam zase najednou řeknou, já jsem zhubla, tak to jo, ale to už je taky pro nás klinická ukázka toho, že ten kortizol už se nevylučuje. Takže ideálně ten test nám ukáže, v které fázi toho adrenálního vyčerpání se ten klient nalézá a podle toho my se rozhodneme na té správné strategii. No a jak teda, dejme tomu, že ten člověk, nevím teďka, o jaké fázi by bylo dobré se bavit, ale jaký je teda, pojďme zkusit vysvětlit nějaký univerzální postup, co člověk opět může pro sebe udělat, aby to zvrátil. Druhá otázka je ještě, dá se tento stav zvrátit a dostat se do stavu, kdy ty nadledvinky se tak zregenerují, že pracují normálně jako předtím? Tak já nejdřív odpovím tu druhou otázku. Ano. A potom? Ano, dá. Nemusíte mít strach, dá. Asi to bude trvat pár měsíců díl, ale dá. A co se teda zase určitě, jako vždycky, vyhledat terapeuta, kvalifikovaného terapeuta, který rozumí bylinám. Poněvadž, jak jsme se mimo kameru bavili, tak bohužel existuje dneska spoustu doplňků stravy, které třeba jsou doporučovány na stres nebo adrenální vyčerpání, ale to jsou byliny, které ještě víc ty nadledviny vyčerpají. Takže tam evidentně ten dodavatel neporozuměl přesně popisu té byliny nebo neví, co do té kombinace dal. Takže zaprvé tedy vyhledat terapeuta na aplikaci těch bylin. Co pro sebe ten klient může udělat sám, bych řekla, že je strava. Ta bych řekla, že je jako relativně opravdu jednoduchá a pak takové ta další sebepéče. Takže co se té stravy týče, tady určitě si myslím, že není dobré jít do žádných extrémních diet. Žádné protizánětlivé, paleo, eliminace, pokud to opravdu jako není indikováno. Ale když je opravdu vyčerpán a je tady silné adrenální vyčerpání, jakékoliv omezení z hlediska stravování, pokud to opravdu není klinicky nutné, tak není vhodné. Proto. Čili, jestli to takhle laicky řeknu, čili máme tolik stresů, že už si nesmíme další stres způsobit. Přesně tak. A jakékoliv prostě změny radikálního charakteru můžou být kontraproduktivní. Například velice populární je přerušovaný půst, že nás má jakoby regenerovat a zlepšit úplně všechno. Ono je to pravda samozřejmě, ale když jste adrenálně vyčerpaný, tak je to skoro to nejhorší, co pro sebe můžete udělat. Takže v ideálním případě hezky nastavená zdravá strava. To asi si můžeme říct nějaké detaily, ale prakticky opravdové potraviny, kvalitní potraviny, jíst do polosyta, nepřehánět to, mít vývary, ať už formou congee nebo formou klasických masokostních vývarů, ten organismus jako vyživit, přesně tak. Třeba ne ani moc, pokud tady není léto, a tady už bych, tohle už bych asi jakoby, se snažila vykonzultovat s terapeutem, kolik čerstvé zeleniny, kolik vařené. Častěji bývá lepší
ta vařená, ale nechceme tu syrovou úplně eliminovat. Ta je pro nás taky jako velice zdravá. Ale ten poměr by byl malinko jiný než u zdravého člověka nebo u člověka, který to tím adrenálním vyčerpáním netrpí. Mm-hmm. Takže zdravě nastavená strava a hodně vývarů a hodně vlastně jako těch látek, které nás nutričně doživují. A ty další terapie, nebo ten další, co vidím jakoby, jako velký problém, je například pohyb. Lidé přehánějí s pohybem. Myslí si, že když budou víc sportovat, tak se budou cítit lépe. Není to tak. Pokud je člověk adrenálně vyčerpán, tak by v žádném případě neměl dělat extrémní sporty, neměl by někde být hodinu v tělocvičně, zvedat činky. Ten pohyb by měl být, neříkám, měl by tam být dvakrát, třikrát do týdne nebo i denně, ale maximálně, kdyby to byl denní sport v těch nejtěžších případech, tak třeba, nebo denní pohyb, tak jenom 10-15 minut. Lehká procházka. Nic závažného, ale tito lidé jsou tak unavení, že i jakákoliv procházka je pro ně moc. Takové ty střední případy, což bude jakoby většina z nás, že teda ještě úplně jako neležíme, tak tam třeba 20 minut, 25 minut, dvakrát, třikrát do týdne. Ale ne 3/4 hodiny, a ne hodinu, a ne žádný běh, žádné extrémní kardio. Opravdu jenom lehce zvednout ten krevní tlak, pročistit tu lymfu, jenom malinko to prohýbat, protože v tuhle chvíli je naprosto stěžejní, aby ten člověk se zregeneroval. Jestliže vy ho budete vyčerpávat tím sportem nebo tím pustem, tak se nikam nedostanete. Takže tady vlastně to jde skoro jako kontra všem doporučením, co byste od nás očekávalo. Eliminujte tohle, hodně se hýbejte. Ne, tady vlastně skoro chceme, abyste jako leželi v posteli, přesně tak zastavil a moc toho nedělal, protože ta naše práce potom je v tom, že my vám budeme dávat ty adrenální byliny, ty specifické byliny, které vám budou stavět, a doplňky stravy, které vám budou stavět ty adrenální hormony. A to chvilinku bude trvat. Mm-hmm. Ale třeba během týdne 14 dnů už většina klientů zaznamenává příjemnou změnu, takže tam vidí ten posun. Takže jediné, co my potřebujeme od klienta, aby dobře, kvalitně jedl, aby nám jedl hodně vývaru a hodně těch vyživujících potravin, aby to nepřeháněl se sportem, aby se snažil mít nějaký dobrý spánkový režim, a my potom opravdu pracujeme na regeneraci nadledven formou specifických nutriceutik, které víme, že nám ty adrenální hormony staví, a potom nervínu a adaptogenu, které taky vlastně pracují na těch nadledvinách. Dobře, Katko, tak pojďte teďka trošku konkrétně, ať vědí, co je dobré, mm-hmm. co patří třeba zařadit při tomto stavu, a pak možná bych byla ráda, i které ty byliny, nebo co, mm-hmm. co není vhodné v těchto mm-hmm. stavech. Mm-hmm. Takže co se nutriceutik týče, tak to je naprosto základní skupinka, kterou pravděpodobně bych řekla, asi bude většina posluchačů znát. Jedná se o vitamin C, hořčík, ideálně formou bisglycinátu nebo citrátu, ale samozřejmě dají se i jiné. A dá se to nastavit i tak třeba, když má klient problém se spánkem, tak jsou různé formy, které vlastně můžeme doporučit. A potom zinek staví adrenální hormony a vitamin B6 a B5. Takže tahle ta pětka by vlastně neměla v té první fázi chybět. Mm-hmm. No a co se bylin týče, co se fitoterapeutik týče, tak tam pracujeme s skupinou, která se jmenou nervíny a adaptogeny. A ty nervíny jsou spíše na tu nervovou soustavu, takže v případě, že je tam třeba taková nějaká ta úzkost nebo plačtivost, tak můžeme doplňovat. Tam nám patří meduňka, mučenka, mimo jiné a tak dále. A ty adaptogeny, to jsou ty, které pracují přímo na těch nadledvinách, a my ještě můžeme rozdělit, jestli jsou to vlastně stimulancia nebo jestli jsou to adrenální tonika. A ty, které my nejraději používáme na to adrenální vyčerpání, tak mezi ně patří Vitánie, Rhodiola, bazalka svatá, to je indická bylina, která je velice účinná, jako je opravdu silný adaptogen. A například eleuterokok, což je typ ženšenu, neboli sibirský ženšen. Mm-hmm. No, ale samozřejmě jsou ty rizikové, které právě nalézáme v mnoha kombinacích, a je tam napsáno na vyčerpání nebo stres, a tam třeba patří korejský ženšen. A když máte opravdu vyčerpaného člověka, tak tento typ ženšenu vás
ještě více vyčerpat. On bude ze zásob člověka. Tak, přesně. Tak. A on, vám, on je vlastně teď, aby to nebylo pochopeno špatně, protože samozřejmě biochemicky se v tom těle chová úplně jinak. Ale já to vždycky vysvětluju studentům ve škole tak, že je to skoro jako kofein. Takže ten korejský ženšen vás nakopne tady a teď a dá vám tu energii prakticky i hned. Mm-hmm. Kdežto ten sibirský ženšen je zeď, o kterou vy se můžete opřít. Takže tu zeď budujete každou dávkou toho ženšenu, tam dáváte jednu tu cihlu. A až si to tam dobudujete, tu zeď, tak se o ní můžete opřít. Jo? Takže to je ten rozdíl. Takže já osobně bych v žádném případě nedoporučila nikomu na dlouhodobé používání korejský ženšen, poněvadž je extrémně stimulující. Mm-hmm. Naopak ten sibirský ženšen je daleko lepší alternativa. Takže to, na tohle by si posluchači měli dávat pozor. Mm-hmm. Dobře, čili za jakou dobu si myslíte, když ten člověk, dejme tomu, to pochopí, dá si ten sklidňující režim, pracuje se stresem, má výživu, doplňky, tak za jakou dobu se to dá nějak zvrátit? Máš nějakou zkušenost? Jako... Jo, asi určitě víš, co odpovím, že to je individuální, ale pokud je to dobře nastaveno, tak určitě do 14 dnů by měl, my bychom měli vidět, klinické změny, ať již v kvalitě spánku, nebo v tom, jak se cítí, nebo jak se probouzí. A my na to máme pomůcky, které vlastně, se kterými pracujeme, že my žádáme klienta, aby nám vždycky na škále od 1 do 10 popsal vlastně ty části toho dne a toho, co se děje, včetně toho spánku a různých fází a my si to můžeme porovnat. Mm-hmm. Tak, vlastně dobré, že se ten klient nepamatuje, takže potom, když přijde za měsíc a řekne, já mám pocit, že to je úplně stejné a my si uděláme tu škálu znova a on vidí třeba 20% zlepšení, tak si řekne, no jo, něco se děje. Takže samozřejmě ta objektivita, když je člověk extrémně vyčerpaný, tak tam jako úplně není. Jo? Člověk fakt se cítí hrozně. No, takže proto je dobré vlastně si to jakoby na té škále vždycky takhle poznamenávat. Mm. Tam ještě jedna taková věc, s tím jsem se setkala, že je i problém takového multitasku. Že ten člověk vlastně není schopen vůbec přijímat úkoly, že má jeden na den a vlastně už si připadá, že ten je tak složitý, přitom to třeba je jednoduchý úkol. Jo. Že to zvládne jenom jednu věc, nebo má 2 nebo 3 věci, řekne, ne, to už je moc, já to nedám. A to je v pořádku. Ať udělá jednu věc, udělá ji v pořádně, ať se snaží delegovat, kam to půjde. No je vlastně, bohužel je to vlastně jako, ne problém, je to neštěstně, protože minulý rok, nebo i předminulý, už několik let se celosvětově asociace, nevím přesně, jak se jmenuje to, americká asociace, ale snaží se, aby adrenální vyčerpání bylo zařazeno do onemocnění nebo do poruch. Jo, poněvadž každý lékař o tom mluví a tak. Jako nějakou už diagnóza. Už jako diagnóza. Jo, ale vlastně ano, vlastně je, poněvadž my vyloženě můžeme vidět na výsledcích krve nebo na výsledcích, vidíme ty změny, my vidíme biochemické změny v organismu, ale bohužel opět tady to bylo odmítnuto. Jo. Takže to není, stále to není zařazeno na seznam těch diagnóz a pracuje se s tím jako se syndromem nebo s nějakou jakoby poruchou, ale prakticky je to porucha, neřekla bych, že to jenom syndrom, je to problém, který my můžeme opodstatnit a my vlastně vidíme tu klinickou změnu. Ten organismus nám už ukazuje změnu vylučování hormonů, neurotransmiterů, potom následně. No, ten kortizol je velmi důležitý pro naše tělo, čili tam pak dochází k spoustu dalších řetězových reakcí. Třeba můžeš vzpomenout, jako kde, co všechno ten kortizol ovlivňuje. A když ho potom nemáme, protože nejdřív vlastně plýtváme a pak najednou pak nemáme. Není, co všechno může ovlivnit třeba, když už ten kortizol prakticky nemáme? Prakticky jako opravdu všechno. Tak asi ho známe právě v tom zdravém rozpětí nebo v tom zdravém působení. Je to látka, kterou potřebujeme uvolnit, abychom zainiciovali nějaký zánět, když se řízneme nebo když dojde k nějakému jakoby ublížení. Ale samozřejmě problém je, když je dlouhodobě zvýšený, poněvadž tam potom nám to ta zánětlivost trvá. Nebo ta stimulace toho imunitního systému a ne úplně tím směrem, kterým chceme. Naopak, když už chybí, tak dochází k silnému oslabení imunitního systému. Takže ty chronické únavy nebo to chronické vyčerpání právě je pak definováno i tím tou oslabenou imunitou.
teď netvrdím, že je to jenom kortizol, tam budou hrát roli samozřejmě i ten člověk špatně jí, takže nějaké nedoživení, nedostatek B vitamínu, nedostatek vitamínu D a tak dále, tam může být spoustu jako dalších faktorů, ale je tam oslabená imunita, může se to zhoupnout do vyloženě toho jednoho ramena, kdy ten klient chytne úplně všechno, každou virózu, anebo třeba, když je tam ta predispozice, tak to může jít víc do té autoimunity. Mm-hmm. No, takže tam, a zase mohou vás bolet klouby, mohou vás bolet, to vyčerpání je spojeno s různými fibromyalgiemi a potom samozřejmě součástí chronického únavového syndromu, tam se to překrývá, ten taky může být způsoben vlastně jakoby řadou různých aspektů, faktorů, no, takže prakticky kamkoliv. Mm-hmm. Katko, ještě jak si vzpomněla, že třeba i po nějakém infekčním onemocnění, že třeba chodí občas lidi, kteří překonali několik covidů, mm-hmm, docela v takových rychlých intervalech a cítí obrovskou teda únavu. Mm. Tak jaký tam, myslíš, že tam taky, to asi nesouvisí s adrenálním vyčerpáním, ale co, jak bys tam postupovala, jak toho člověka posílit, nebo kde hledat tu chybu, tak, kterou cestou začít? Jo, přesně. My dneska máme takovou jakoby terapeutickou mapu na tohle, což je fajn, a my víme, že se to může na základě té genetiky a toho jako osobního příběhu a kde ten člověk se nalézá tady a teď, takže vždycky ta anamnéza je strašně důležitá a všechno to jako probrat do detailu a zjistit, co všechno ten člověk dělal, nedělal a kde je, co jiný a tak dále. A my dneska víme, že si to může sednout do nervového systému nebo do imunitního systému nebo zánětlivost, střeva. Takže na základě toho, kde my identifikujeme, že teda bohužel si ten dlouhý covid nebo prostě ta infekce sedla, kde to tělo jako není schopno vůči tomu nějakým způsobem bojovat, tak máme potom specifické postupy, jak regenerovat. Mm-hmm. Hmm. Dobře. Hmm. Ještě něco, co byste, Katko, chtěla na závěr našim divákům, našim posluchačům sdělit při této příležitosti? Teď mě úplně nic nenapadá, ale možná asi jedna věc, že v případě, že by chtěli navštívit kvalifikovaného terapeuta, tak určitě bych doporučila naši českou naturopatickou společnost na www.naturopati.cz, kde prakticky naši absolventi mají za sebou minimálně 1500 hodin kontaktního studia v přírodní medicíně, tedy klinické nutriční naturopatii, klinické nutriční medicíně, bylinné medicíně, a část toho studia zahrnuje vlastně i klasickou konvenční medicínu, aby rozuměli krevním testům, aby rozuměli tomu, jak ten organismus funguje, takže splňujeme standard Světové zdravotnické organizace pro výkon profese naturopatie, takže určitě budou v dobrých rukou, kdyby potřebovali s někým právě probrat, komunikovat takové ty závažnější obtíže, ať již se jedná o SIBO nebo adrenální vyčerpání, nebo cokoliv jiného. Mm. Katko, já ti moc děkuju, že jsi se podělila o své cenné zkušenosti. Já děkuji za pozvání. Guru a vždycky rozhovory s tebou jsou velice inspirativní, děkuju. Motivační. A děkuju, že jsi a že vůbec naturopatie měla šanci zavítat i do České republiky, protože ve světě naturopati jsou běžní, ale u nás je to pořád ještě novodobá terapeutická praxe. Ano. Takže ještě jenom moc děkuju. A vám, milí diváci, posluchači, doufám, že se vám všechny tři videa líbily. Nezapomeňte se podívat na všechny. Ono všechno se vším souvisí, jak se říká, hodně se to prolíná, ale jako u všech videí, které v podstatě děláme tady v rámci ECVITY, já jsem hrozně šťastná, že všechno se dá zvrátit a že všude, že existuje ta pozitivní cesta, ta cesta prostě dostat se opět do harmonie, a možná, že to stačí jenom chvilinku víc vnímat své tělo, víc vnímat signály toho těla a možná se mít trošku víc rád a dopřát si trochu víc odpočinku. Přesně tak. Takže zase brzy někdy na viděnou a naslyšenou. Katko, děkuju moc krát. Děkuju za pozvání. Naschledanou.